Takže dnešní téma je dům Boží versus dům Davidův. Stojí ty dvě věci proti sobě? Ne. Ale uvidíme, že někdy má naše představy o tom Božím domě a o Davidovém domě, tak stojí proti sobě. Říká se, že když chceš, aby se Bůh dobře pobavil, tak mu řekni své plány. A trošku v tom příběhu dnešním něco z toho právě je. David měl plán. O tom plánu řekl Bohu a pak Bůh řekl Davidovi o svém plánu. A David si sedl a těžko hledal slova, aby vyjádřil, co před Bohem cítí. Při čtení Bible tak jsou místa, u kterých, když k ním dorazíme, tak nám je jasné, že se jedná o nějaký důležitý předěl, o nějaký nový začátek. Třeba když je třetí kapitola knihy Genesis, tak víme, že tam se stalo něco zásadního, co ovlivní celý zbytek vlastně dějin lidstva, že? Je to vlastně pád člověka. Nebo potom potopa a nový začátek za Noého. Tak vnímáme, že tam se stalo něco, kdy Bůh uzavírá smlouvu s Noem, že se děje něco významného, co bude mít vliv na zbytek dění, světových dějin. Nebo když přicházíme do Genesis 12. kapitoly, tak je nám jasné, že smlouva a vyvolení Abrahama je něco, co není jen tak jeden z dalších příběhů, ale že je to příběh, kterým začíná něco, co bude mít věčnou platnost. Že? A pak, když celý izraelský národ stojí před horou Sinaj, před Horebem a Mojžíš je nahoře a Bůh jedná s Izraelem a s Mojžíšem a dává jim zákon, tak si také uvědomujeme, že je to určitý předěl, určitý moment, ve kterém, že to není příběh jako každý jiný. No a právě ta dnešní kapitola, kterou tu jednu část, tu větší, jsme přečetli a věřím, že ten zbytek, tu nádhernou modlitbu Davidovou, že si přečtete ještě během dneška, tak je dobré si uvědomit, že právě tato kapitola je dalším takovým vrcholem dějin izraelského lidu, ale také tím pádem i celého světa, že je to určité vyvrcholení nejenom příběhu Davida, ale v podstatě celého příběhu Izraele. A že je to, že se tady jedná o obrovský obrat v pochopení Božího díla obnovy všech věcí, který můžeme taky, tady sice není slovo berit, čili smlouva použito v tom textu, ale je o tom na jiných místech, o téhle události mluveno jako o smlouvě, kterou Bůh uzavřel s králem Davidem. A proto tato kapitola, kterou jsme četli, kterou se dnes zabýváme, je zdrojem velice zásadního poselství, ze kterého čerpali od té doby naději a důvěru v Boha všechny generace Židů, ale i křesťanů. Dá se říct, že zde, v tomto místě, je počátek mesiánských nadějí Izraele, které stále v tomto národě až dodnes hoří a které podle svědectví apoštolských spisů Nového zákona tak mělo své naplnění narozením, životem, smrti a vzkříšením našeho Pána Ježíše Krista. A nejen to, ale ještě bude mít své vyvrcholení i v budoucnosti, na co čekáme jak my, tak i věřící Židé. My čekáme na druhý příchod Mesiáše, na vyvrcholení toho království, které už je tady, ale ještě ne v té završené podobě. A to se stane jeho příchodem a Židé čekají na ten příchod, ve kterém oni čekají ten první příchod svého Mesiáše, ale v momentě jeho příchodu, a já věřím, že ještě i předtím, tak uvidí, že je to právě on, Ješua, Mesiáš, Ježíš, Kristus, náš Pán. Ale pojďme k tomu příběhu, co se zde vlastně stalo. Můj první bod je Davidův skvělý plán.
Čteme hned na začátku té kapitoly, že se král, který sídlil ve svém domě a že mu Hospodin dal odpočinek od všech jeho okolních nepřátel. A že řekl král proroku Natanovi, pohled, já sídlím v cedrovém domě a boží truhla sídlí pod stanovou plachtou. Já si to tak trošku představuju takovýmto způsobem. V Jeruzalémě bylo zrovna sychravé počasí, tam dokáže být dost sychravo. Zažili jsme to, že? S některými, vím, že jednou už se mi to popletlo, který ten čas pobytu v Jeruzalémě to byl, ale vím, že jednou jsme i pořádně vymrzli a bylo deštivo a větrno a nebylo to příjemné. A možná, že bylo takové zrovna počasí tehdy a David tak stojí u okna svého nádherného cedrového paláce, který mu vystavil fénický tyrský král Chiram, jako takové výraz uznání toho, že Davidovo království je mocností toho regionu. Čteme o tom v 5. kapitole, té 2. Samuelovi, tyrský král Chiram poslal k Davidovi posly a cedrové dřevo, tesaře, kameníky, aby postavili Davidovi palác. A tak on tak stojí, si ho představuje, jak stojí u okna a užívá si té skvělé nové střechy nad svou hlavou, v suchu a bezpečí a dívá se směrem k místu, kde postavil onen provizorní stan, o kterém jsme minulou neděli mluvili, který měl za úkol chránit truhlu smlouvy. A asi neměl z toho dobrý pocit. Možná dokonce slyšel, jak vítr tak těma plachtama, napnutýma plachtama hýbal a říkal si, to není dobrý nápad. Nechat boží truhlu v takových podmínkách, když já si zde hovím v tom krásném paláci, to není dobrý nápad, musím s tím něco udělat. Byla to taková poslední kapka do kalichu jeho touhy postavit Bohu dostatečně honosný dům. To nebyl nápad jenom jedné chvílky, to bylo něco, co David nosil ve svém srdci dlouhou dobu. Postavit chrám, který by nahradil nejen to, ten provizorní stan, ale i Mojžíšův stan setkávání. Přesně podle slov Tory, že to mají udělat, až jim Bůh dá pokoj, usadí se v zemi a dá jim pokoj od všech jejich nepřátel. A tak si David říká, musím o tom mém plánu říct božímu muži Natanovi. On je prorok, on bude vědět, zda ten můj plán se líbí Bohu nebo ne. Víte, David byl, a to je dobré si toho povšimnout a vzít si z toho ponaučení, David byl zvyklý se ptát Boha na to, jak má jednat. On věděl, že poslušnost vyplývající z důvěry Bohu je to, co se Bohu líbí. A věděl, že má smysl dělat jen to, co je podle božích záměrů, podle jeho vůle, v souladu s jeho plány. A tak zavolal proroka Natana, řekl mu své plány. A co Natan, boží muž, prorok, byl nadšen tím jeho plánem. Třetí verš. Natan králi odpověděl, jdi a učiň vše, co máš na srdci. Haleluja, amen, protože Hospodin je s tebou. To haleluja, amen jsem si tam přidal. Ale on to určitě řekl. No a Natan odešel velice povzbuzen, že David má takové srdce pro boží dílo a že věc, kterou se rozhodnul udělat, je skutečně bohulíbá a dobrá. No ale byl tady problém. Víte, někdy se i velcí boží mužové mýlí. Je to pro vás novinka? Neměla by být. Jsou skálopevně přesvědčení o něčem a ani je nenapadne, že by to mohlo být jinak. Jsou přece evangelisty. Známými na celém světě, proto každá věc, ke které se vyjádří, tak mají pravdu. Tak to aspoň podvědomě mnozí křesťané k evangelistům přistupují. Nebo jsou to proroci, když přece oni prorokovali mnohé věci, které se staly, které se naplnily a proto cokoliv řeknou, tak určitě je pravda. Jsou to apoštolové, pastoři, učitelé. Bůh si je přece používá mocným způsobem, musí mít pravdu. Některé věci, a toho bych chtěl, abyste si všimli,
Některé věci se nám jeví tak jasné, že o nich ani nemusíme přemýšlet. A můžeme rovnou říct, chvála Pánu, jen do toho, Bůh s vámi, je to skvělé, vy to dáte, Bůh vám žehnej, ať vaše dílo požehná. Jsou mnohé věci, které takto vidíme. A najednou čteme dál 4. verš. Natan přišel domů, že spokojený, že Davidovi požehnal v tom dobrém díle, tak ulehl. A tady je napsáno, oné noci se však stalo Hospodinovo slovo k Natanovi. Jdi a řekni mému otroku Davidovi, toto praví Hospodin. Ty mi chceš postavit dům, abych v něm sídlil? Vždyť jsem nesídlil v domě ode dne, kdy jsem vyvedl Izraelce z Egypta až dodnes. Ale přecházel jsem ve stanu jako příbytku. Ať jsem přecházel se všemi Izraelci kudykoliv, řekl jsem snad některému z izraelských kmenů, kterému jsem přikázal pást můj lid Izrael, proč mi nepostavíte cedrový dům? Jinými slovy, Bůh mu řekl, řekni Davidovi, že to je sice dobrý nápad, ale že věci jsou trochu jinak. Ano, Bůh souhlasil s Davidem, že je to dobrý nápad. A to nám ještě víc komplikuje tu situaci. Bůh neokřiknul Davida, že je to něco hříšného, něco špatného, něco, co není dobrá věc. My se dozvídáme ze Šalamounova proslovu při tom, když přenášeli truhlu smlouvy do chrámu, když byl chrám Šalamounův postaven, tak tam čteme v 8. kapitole 1. královské 18. verš takto. Hospodin však mému otci Davidovi řekl, když si měl na srdci postavit dům pro mé jméno, udělal si dobře. Udělal si dobře, že jsi to měl na srdci. Ty ovšem nepostavíš ten dům, nýbrž tvůj syn, který vzejde z tvých beder, ten postaví pro mé jméno, dům pro mé jméno. A to je něco, co nám někdy situaci komplikuje. Je to dobrá věc, ale přitom ty to nemáš dělat. Přece všechno, co zjistíme, že je dobré. Kdo ví, co je dobré a nedělá, má hřích, je řečeno v Novém zákoně. Pokud bychom to takhle vytrhli z kontextu a aplikovali na tuhle situaci, tak David riskuje, že bude hřešit, protože on ví, že postavit Hospodinový dům je dobrá věc, ale zároveň se dozvídá, že to nemá dělat. My máme někdy pocit, že všechno, co nás napadne, že by bylo dobré pro Boha udělat, je automaticky jeho vůle pro nás. A poslušnost je lepší než oběti. Důvěra v Boha způsobuje poslušnost. To jsme mluvili o Davidovi, jestli si ještě na to pamatujete. Když důvěřujeme Bohu, to vypůsobuje v nás poslušnost jeho vůli, jeho záměru. Patří k určité duchovní zralosti si uvědomit, že není náš úkol vyřešit všechny problémy světa. Důležité je nezmeškat to, co Bůh očekává přímo od nás. Nečekám, že budete se mnou natřeně souhlasit, možná jsem vás trošku zmatl teď, ale je to důležitý krok k tomu, abychom dozrávali ve své víře a uvědomili si, že ne každá věc, která se nám jeví jako dobrá, abychom ji udělali, je Boží vůle pro nás, abychom ji udělali. My nejsme spasitelé světa. Spasitelem světa je Ježíš. A na nás je, abychom mu důvěřovali, že on ví, jak ty věci posouvat dopředu a udělat ten krok nebo tu věc, kterou on skutečně nám do cesty postavil, abychom to řešili my. Dokonce je to někdy tak, že nám zjeví svou vůli, svůj plán a chce pak po nás, abychom zapojili druhé do naplnění toho plánu. Možná znáte příběh Eliáše, jak šel na horu Boží, Horeb, a tam se setkává s Bohem. Bůh se zjevil sice úplně jinak, než třeba u Mojžíše, kde to bylo hřmění, dým, oheň a Boží přítomnost se projevovala mocnými věcmi. A tam najednou
se děly podobné věci, ale je tam napsáno, ale Bůh v tom nebyl. A pak přichází tichý a jemný hlas. A v tom hlase Bůh mluví k Eliáši. A to je 1. královská 19. kapitola, 15. verš. Hospodin mu řekl, jdi, vrať se svou cestou do Damašské pustiny a až tam přijdeš, pomáš Hazaela za krále nad Aramem, Jehua, syna Nimšího, pomáš za krále nad Izraelem a Elišu, syna Šafatova z Abel Mecholi, pomáš za proroka místo sebe. Kolik dostal Eliáš úkolu? No 3, že? Co z toho Eliáš splnil? Znáte někdo ten příběh? Co z toho Eliáš přímo on osobně splnil? Jen ten poslední úkol. Pomázal Elišu za proroka místo sebe. A Eliša pak udělal ty dva, nebo naplnil ty dva další úkoly. Jak jsem poprvé, když jsem četl ten příběh a přišel jsem na to, že vlastně Eliáš z těch 3 úkolů splnil jenom jeden, a to je ten poslední, a ty dva ne, tak najednou se mi otevřelo úplně okno na mnohem, mnohé věci, kdy jsem uviděl Boží jednání v mnohem širším kontextu, než jsem je viděl do té doby. Byl to úkol pro Eliáše a přitom on osobně udělal z toho jenom třetinu. Mnohokrát se mi stalo za ten můj krátký život, že mi Bůh položil na srdce nějakou věc, o které jsem byl přesvědčen, že ji budu přímo dělat já. Bůh ale chtěl jen, abych tu věc nastartoval, sklidil ty všechny rány, které u nových věcí vždycky přijdou z různých stran, a abych byl kritizován a někdy pronásledován za určité věci. Na počátku 90. let všechno bylo nové, všechno bylo jinak a mnohé kroky sklízely obrovskou kritiku a rány. A pak, když jsem byl přesvědčen, že to budu dělat dále já, tak Bůh chtěl jen, abych tu věc nastartoval a pak už do toho zapojil jiné, vhodnější, často schopnější lidi. Mohl bych dávat mnohé příklady, ale nechci zabírat tím čas. I vlastně to misijní dílo, na kterém se jako celý sbor podílíme službu Kurdům a Jezidům, tak v tom momentě, kdy mi to Bůh ukázal, tak jsem byl přesvědčen o tom, že to budu já, který bude přímo Kurdům sloužit. A tehdy mě nenapadlo, že někdo mě blízky a nám všem blízky v tom bude zapojen mnohem více než já osobně. Mnohdy se ty věci dělí tak, že jsem, tak jak jsem mu řekl, když se jde cestou neprošlapanou, tak to je někdy takové dost divoké. A takové zajímavé bylo, že když to pak dělali jiní lidé, ty stejné věci, ty dveře už byly otevřené a už jim všichni tleskali a bylo to v pořádku, dveře byly otevřené. A někdy tam člověk pocítil takovou tu otázku, pane, proč? Když jsem musel prožít tu bolest, proč nemůžu slíznout tu smetanu? Ale Bůh je moudrý, on ví, jak věci dělat. Po určité době jsem to bral jako určité takové pomazání, povolání a je to úžasné se podílet na věcech, jak je dělá Bůh. A jinak, tak jenom na okraj, tohle je dokonalý protijed proti pyše. Je to zdravé pro našeho ducha, ale je to zdrcující pro našeho starého člověka. A ten potřebuje. Ten potřebuje dostat na frak, nejlépe rovnou ukřižovat, že? Takže když vidím Davida, jakým způsobem byl natěšen a připraven, že postaví dům Hospodinu, tak ho úplně chápu, jak se pak cítil. Jo, to je dobrá věc, Davide, to je myšlenka úplně nádherná. Dáme to někomu jinému za úkol. Ten chrám se bude jmenovat Šalamounův chrám, ne Davidův chrám. A navíc, Davide, to je v první paralipomenon 22.8, prolil si mnoho krve a vedl si velké války.
Nestav dům pro mé jméno, neboť si prolil přede mnou mnoho krve na zem. No pane, fakt, to je fajn. Ty boje jsem si asi vymyslel sám. David si takhle mohl pomyslet, že? Ale všimněte si toho, že nepomyslel. Pokorně přijal Boží rozhodnutí a v tom je velikost Davida. Nezahořkl, ale připravil pro Šalamouna vše potřebné a to je až legrační, když čtete, a to si přečtěte, jak on všechno nachystal. Použil všechny své známosti, všechny své vědomosti. On nakreslil plány, možná se svými architekty, nevím, jestli on, nebo to můžete prozkoumat v písmu. On udělal absolutně všechno, co bylo potřeba, nashromáždil materiál, koupil pozemek pro Boží chrám, když mu Bůh vlastně řekl, že má obětovat na Aravnově humně, tak David šel a je tam nádherné v 2. Samuelově 24. kapitole, o tom čteme, jak král řekl tomu Aravnovi, on mu to chtěl dát, on říká, ty jsi král, použij ten pozemek, i tady moje zvířata, všechno, bude to mou ctí, že můžeš prostě použít mé věci k tomu, aby si obětoval, protože to byla velice taková těžká situace v Izraeli. Procházela Boží rána v Izraeli a David měl za úkol obětí zastavit. A David říká, ne, chci to od tebe koupit za kupní cenu. Nepřinesu Hospodinu svému Bohu zapalné oběti zadarmo. A David to humno a ten skot koupil za 50 šekelů stříbra, což byla obrovská suma tehdy. Jenom tak na okraj. Proto dnes existuje židovská iniciativa, která se říká Malkut Beit David, čili království Davidova domu, která postupně združuje všechny ty Židy, kteří jsou prokazatelně mužskými potomky krále Davida. Ono ty záznamy, i když v Jeruzalémě byly všechny záznamy spálené, tak v Babyloně stále si ještě vedli záznamy toho, kdo je synem Davida. A udržovali si ty informace a mají na to složitý systém, jak to všechno zjistit. A založili za tím účelem neziskovou organizaci a chystají se v nejbližší době dělat konkrétní právní kroky, aby podle židovského dědického práva Ben Achar Ben, což znamená ze syna na syna, vždycky po synech to právo přechází, uplatnili vlastnická práva k pozemkům Chrámové hory. Takže možná ještě se dozvíme o tom v budoucnu, že to bude zajímavý právní spor, kdy ti pravoplatní vlastníci toho Araunového humna se přihlásí o svá dědická práva. No ale pojďme zpátky do Davidovy doby. David využil, jak jsem řekl, všechny své kontakty, možnosti, prostředky, aby nachystal všechno na ten chrám. A to je to nádherné na něm. Kolikrát my, když se věci otočí jinak a najednou Bůh žehná jinému člověku ve věci, o které si myslíme, že by měl nás požehnat, tak se začneme mráčit, začneme být zahořklí, začneme se litovat, začneme být zranění, odcházíme do jiných zborů, děláme prostě všechno možné, jenom ne to, co udělal David. Natřeně požehnal. Šalamoun měl tátu, jak se patří. Prostě Šalamoun udělal absolutně, teda David udělal absolutně všechno, aby Šalamounovi usnadnil ten jeho úkol. No ale to všechno, co jsem teď mluvil, tak v tom našem příběhu, který jsme četli, je tak trošku opomenuto, že? Musíme to táhat z jiných míst toho Davidova velkého příběhu. Písatel toho, co jsme četli, tak nám chtěl totiž sdělit jiný důvod, proč David neměl stavět. Proč neměl stavět? A to je můj druhý bod. Boží plán je totiž jako vždy ještě lepší. Je velkolepější, je lepší. Ano, David měl plán, ale Bůh měl ještě lepší plán. Větší, velkolepější, nádhernější. David chtěl udělat skvělé věci pro Boha, ale Bůh ho překvapil tím, že on už všechno udělal.
To je stejné překvapení, na které každý křesťan musí přijít. Když se chystáme skutečně svou zbožností a slušností a výkonností a pracovitostí a horlivostí, tak Boha nějakým způsobem překvapit a zasloužit si u něho nějakou pozornost, najednou zjistíme, že to ne my něco děláme pro Boha, ale Bůh už všechno pro nás udělal. Tomu se říká milost. Ve starém zákoně milost? Milost byla od začátku. Jinak by hned po pádu prvního člověka ten člověk jenom tak zasyčel, už by ho nebylo a byl by konec příběhu. Od počátku do konce písma je milost. Starý zákon není zákon a nový zákon milost, ale milost je od počátku. Jak Boží názory, Boží zákon trvá věčně, tak Boží milost trvá věčně. Nebylo by desatera, kdyby nebyla milost vysvobození z otroctví těch, kteří byli otroky a stali se svobodnými lidmi a mělo smysl jim dát Boží názory, Boží slova, Boží zákon. Takže Bůh překvapil Davida, ne David překvapil Boha. Nebude to David, který udělá velké věci pro Boha, ale bude to Bůh, který udělá velké věci s Davidem a jeho domem. Od 8. verše. A nyní toto pověz mému otroku Davidovi, toto praví Hospodin zástupu, vzal jsem tě z pastvin, od chovu ovcí, abys byl vévodou nad mým lidem, nad Izraelem. Byl jsem s tebou, kamkoliv jsi šel, a vyhladil jsem před tebou všechny tvé nepřátele. Učiním tvé jméno velké, jako je jméno velikánu na zemi. Nachystám pro svůj lid Izrael území, zasadím ho, bude bydlet na svém místě a nebude se již třást. Bídáci ho nebudou již pokořovat jako na počátku. Ode dne, kdy jsem ustanovil soudce nad svým lidem Izraelem, dám ti odpočinek od všech tvých nepřátel. Hospodin ti oznamuje, že on postaví dům tobě. Slyšeli jste to? On postaví dům tobě. To nebude David, který postaví dům Bohu, chrám, ale bude to Bůh, který postaví dům Davidovi. No ale přece Davidovi postavil dům fenický král Chiram. David nepotřeboval další dům, že? Je třeba si vyjasnit, že slovo dům je v tom našem textu použito ve takovém dvojím významu. Dům se v hebrejštině řekne bajt a ten dům Davidův je Bajt David, to znamená, že to bylo v tom významu jiném, než když bylo řečeno Bajt HaMikdash, čili vlastně chrám neboli dům svatého, čili my bychom česky řekli svatyně, že? Tak obě tyto věci, i dům Davidův, i když znamenal něco jiného, i dům svatyně nebo dům svatého, tam je stejné slovo bajt použito. A může znamenat, jak právě to fyzické místo přebývání, tak může znamenat i domácnost, čili ne fyzické místo, ale může taky znamenat i ten dům, jeho dynastii a tak dále. Takže Bůh oznamuje Davidovi od 12. verše toto. Až se naplní tvé dny a ulehneš se svými otci, dám po tobě povstat tvému potomku, který vyjde ze tvých beder a upevním jeho království. On postaví dům pro mé jméno a upevním jeho královský trůn na věky. Já budu jeho otcem a on bude mým synem. Když bude činit zlo, budu ho kárat lidskou holí a ranami lidských synů. Mé milosrdenství, to je to slovo chesed, které znamená mnohé, mnohé věci, však od něj neodstoupí, jako jsem je odňal od Saula, kterého jsem před tebou odstranil. Trvalý, tam je použito slovo ad olam, čili věčný, trvalý bude tvůj dům i tvé království na věky, zase to slovo olam, před tebou tvůj trůn bude na věky pevně stát. To je obrovské zaslíbení. Je zde samozřejmě řeč v té základní rovině o Šalamounovi a o všech dalších nástupcích, kteří byli nástupci Davida,
dokonce o několik století dozadu v době vlastně izraelského krále Omriho, když už byl Izrael oddělen od Judy, tak se našel v oblasti Moabu, se našel kámen, na kterém právě je slovo dům Davidu v hebrejsky napsáno. A kromě jiného textu, který tam je, a to je vlastně archeologický důkaz toho, mnozí říkali, že nejsou žádné archeologické důkazy o tom, že David existoval. Čili přímo ten výraz dům Davidu, Bajt David, je vlastně vyryt do kamene a byl archeologi nalezen a pochází z nějakého 8. století před Kristem. Takže to, co ta první rovina je, že se to týká Šalamouna, který měl být tím synem, který postaví dům Bohu a pak jeho dynastie postupující dál, ale je zde i zaslíbení onoho většího Davida, jehož království bude věčné. Z toho textu se postupně rozvinulo očekávání Mesiáše, syna Davidova, syna Božího, jak o tom čteme například v Žalmu 110., který Nový zákon cituje. Davidův žalm, vyrok Hospodinu v mému pánu, usedni po mé pravici, dokud nepoložím tvé nepřátele za podnož tvých nohou. Tvé mocné žezlo vyšle Hospodin ze Sionu, panuj uprostřed svých nepřátel. A potom to dále pokračuje a pak tam je, ty jsi kněz navěky na způsob Melkisedeka. To měl být panovník, který bude i králem, i knězem v jedné osobě stejně, jako byl král Salému Melchizedek, který byl také i knězem, i králem v jedné osobě. Také slovo z Daniele se mělo naplnit na tomto Davidovém velkém potomku. 7. kapitola Daniele od 13. verše. V těch nočních viděních jsem přihlížel a hle, z oblaky nebes přicházel synu člověka podoben, přiblížil se až k věkovitému a před něj směl předstoupit a byla mu dána vláda a čest i království a všichni lidé, národy a jazyky jej budou uctívat. Jeho vláda je vládou věčnou, nepomíjivou, také jeho království, jež nebude zničeno. Kdyby si jenom David dokázal představit v té chvíli, jak velkolepý byl Boží plán s jeho domem, s jeho trůnem. I to, co si dokázal pochopit a představit, on si představoval, že jeho dynastie prostě bude trvat na mnohé věky, protože to slovo olam znamená nejenom věčnost, ale i dlouhé pokračování skrze staletí. I to způsobilo, že se posadil a začal tu svoji nádhernou pokornou modlitbu díku a uctívání. Ale on neměl ponětí, jak velkolepý a jak mnohem větší je Boží plán, než si v té chvíli dokázal představit. Ale předtím, než se to všechno naplnilo v onom velkém Davidově synu v Ježíši, Davidova dynastie šla stejnou cestou, jako šel zbytek Izraele, který se odtrhnul od Judy a Benjamina, bylo to dílem kvůli hříchu Šalamouna, ale také i celého Izraele. Proroci je napomínali, varovali, ale Davidovi potomci na trůně byli na tom hůř a hůř. Nakonec Ezechiel prorokuje o domě Davidově, že se promění v sutiny. To je Ezechiel 21. kapitola od 30. verše po 32. A ty znesvěcený, ničemný izraelský předáku, jehož den přišel v době dovršení zvrácenosti, toto praví panovník Hospodin, sejmi turban a sundej korunu. Takhle už to nebude. Je na čase vyvyšit poníženého a ponížit vyvyšeného. Sutiny, sutiny, v sutiny ji proměním. Ani ty ještě takové nebyly až do příchodu toho, jemuž náleží soud. Já mu ho dám. Tady je z jedné strany konstatování toho stavu, nejenom Izraele, ale i Judy, ale je tady řeč o tom, že přijde ten, jemuž náleží soud a tomu Bůh soud předá podle toho proroctví Danielova. Turban představuje tu velekněžskou pokrývku hlavy, čili velekněžský úřad, a koruna představuje samozřejmě krále na Davidově trůně. A pak prorok Amos prorokuje a nazývá už ten Davidův schatralý dům onou chatrči, čili suka. Ono teď zrovna začíná svátek Sukot, takže je to, Židé se dávají do takových těch různých šalásů a provizorních staveb chatrčí.
A právě tak Amos, tak jak jsem říkal minule, nazval ten dům Davidův, který byl zbořen a schátran, ale on prorokoval o jeho obnově a na to navazoval Jákub právě v 15. kapitole Skutku. Davidův trůn byl navždy spojen s chrámem. Vždycky, když jednal král správně, znamenalo to obnovu, že pracoval na obnově chrámu, a když král jednal špatně, tak to znamenalo chátrání chrámu. Byli to Davidovští králové v jeho dynastii, Jošafat a Chizkiáš, kteří udělali reformu, a ta reforma se vždy týkala i toho, co se dělo v chrámu v Božím domě. A nakonec to bylo v roce 586 před Kristem, kdy chrám byl babylonským králem Nebukadnezarem zbořen a lid byl odveden do exilu a vlastně následovali úděl svých bratrů ze severního království Izraele. Ale po 70 letech, tak jak Jeremiáš zaslíbil, tak se za vlády perského krále Kyrose Velikého vrátili, měli možnost vrátit a začít obnovovat město i chrám, ale zase potom věci nešly dobrým způsobem a zase začali chátrat, zase lidé začali hledat své cesty. Ale ti, kteří měli naději o tom, že Bůh neřekl ještě poslední slovo, tak oni vyhlíželi onoho spravedlivého Davidového syna, Mesiáše, který přijde a udělá pořádek s chrámem a také s nepřáteli Izraele. V době Makabejců jim svítla trošku naděje, ale Makabejci to byl kněžský rod, to nebyli potomci krále Davida a proto oni nemohli usednout na Davidovém trůně. No a pak přišla plnost času a narodil se pán Ježíš, syn Davidův, syn Abrahamův. Tak, jak začíná nový zákon, tím rodovodem u Matouše, že byl Davidovým synem a Abrahamovým synem. A pak, když se narodil Jan Křtitel, který byl vlastně tím prekursorem, předchůdcem pána Ježíše, tak jeho otec prorokoval takto. A jeho otec Zachariáš byl naplněn Duchem Svatým a prorocky promluvil. Požehnaný pán Bůh Izraele, protože navštívil a vykoupil svůj lid a vzbudil nám roh záchrany v domě Davida, svého služebníka, jak mluvil skrze ústa svých svatých proroků od pradávna. Čili on mluví o rohu záchrany v domě Davida, svého služebníka, a to se mělo stát právě skrze narození Ježíše. No a zbytek, to už je evangelium. To už známe, že? Ježíš dával od počátku najevo, že přišlo Boží království. Jan Křtitel mluvil o tom, že se přiblížilo. Ježíš mluvil o tom, že se přiblížilo, ale mluvil už to ve významu, že jeho inaugurace je zde. Dával najevo, že je izraelský mesiáš. Ale přitom dělal věci jinak, než by se od mesiáše čekalo. Naplnil všechny znaky mesiáše, ale jednal jinak, než bylo běžné očekávání od Mesiáše. Mesiáš měl odstranit zlo, ale bylo tím myšleno odstranit nepřátele Izraele. To bylo to zlo, které si mysleli, že je nejhorší. A Ježíš se dotknul zla v nich samotných. Dotknul se hříchu v jejich životě a odstranil nejdříve hřích v nás. Mesiáš měl očistit a obnovit chrám, a Ježíš, když vstoupil do chrámu, tak jej symbolicky, prorocky očistil, ale spíše oznámil jeho zničení a ustanovení nového chrámu, a to je jeho vlastní tělo. On se stal králem i veleknězem po vzoru Melchisedeka, v něm se spojuje velekněžský i královský i prorocký úřad, všechny ty tři úřady jsou spojené v jeho osobě podle proroctví toho žálmu 110., že ty jsi kněz na věky na způsob Melchisedeka. A také byl i potvrzen jako prorok, který jehož slovo nepadne na zem, ale se každá čárka z jeho proroctví naplní. Když předpověděl pád Jeruzaléma i chrámu, tak toto se stalo přesně v té generaci, do které to Ježíš říkal. On to říkal, že nepomíne ta generace, která to slyšela. A v 70. roce, přesně 40 let od té doby, kdy to Ježíš řekl, se přesně toto stalo. Když ho soudil Sanhedrin, tak velekněz mu položil otázku v 26. kapitole 63. verš Matouše.
Velekněz mu řekl, zapřísáhám tě při živém Bohu, abys nám řekl, zda jsi Mesiáš, syn Boží. A Ježíš mu říká, ty jsi to řekl. Avšak pravím vám, od nynějška spatříte syna člověka, sedícího po pravící moci a přicházejícího na nebeských oblacích. Ježíš tady naráží na to proroctví z proroka Daniele a nazývá se synem člověka, což není to, že ve skromnosti se nechtěl nazvat synem Božím, tak říká synem člověka, ale právě naopak. Tím je jeho božský status podle proroctví Daniele právě vyjádřen. A mluvil, že oni ještě to uvidí, ta jejich generace uvidí, kdy bude potvrzen jako ten, který sedí jako soudce na nebesích. A taky, že to, co se stalo v 70. roce, bylo definitivním potvrzením. Samozřejmě bylo to největší potvrzení bylo skrze Ježíšovo vzkříšení. Každé jeho slovo, které řekl, tak bylo potvrzeno jeho vzkříšením, ale jako prorok byl potvrzen tím, co se stalo v 70. roce. A on to tady veleknězi vlastně říká přímo, když mluví před soudem. Takže co říct závěrem? Můj čas je pryč a já bych chtěl to nějakým způsobem uzavřít. A tak bych chtěl říct, že když Bůh stvořil člověka, tak možná to bude pro vás novinka, ale on od počátku plánoval se stát i člověkem a královat jako Bůh i člověk v jedné osobě. To byl plán, který byl ještě před stvořením světa, tak jak nám říká nový zákon. A David se stal oním králem, o kterém si Bůh řekl, on bude otcem Mesiáše. To byla ta královská linie, dynastie, ve které se Bůh rozhodnul navěky usadit. A Ježíš proto je synem Davidovým, je oním králem, ve kterém se Bůh vrátil na Sion ve vlastní osobě. Izraelci očekávali, že se Bůh konečně vrátí na Sion, že jeho přítomnost přijde znovu mezi lid, že ta staletí mlčení a boží nepřítomnosti budou nahrazena tím, že Bůh přijde na Sion a on přišel v osobě Ježíše. Ježíš je stělesněním nejenom, že se Bůh v jeho osobě, ve vlastní osobě vrátil na Sion, ale on je také stělesněním dokonalého Izraele, Božího syna. Izrael je nazván Božím synem. A Ježíš, když je nazván Božím synem, tak je nazván, že je vyjádřením toho dokonalého Izraele. A proto všichni, kteří jsou v něm, v jeho těle, mají účast na společenství Izraele a na Abrahamových zaslíbeních. Jeho tělo je oním konečným chrámem a my jsme jeho součástí, těmi, jak jsme nazváni v Novém zákoně, živými kameny, které se skládají na ten Boží dům. Máme výsadu být účastí toho vlastně domu Davidova, který byl naplněn v Ježíši. On je králem, on je veleknězem, on je chrámem, on je i onou konečnou dokonalou obětí. Jeho kříž se stal jeho obětním oltářem, ale zároveň i trůnem, protože jeho království je ve tvaru kříže. Kříž byl jeho největším ponížením, ale taky největším vyvýšením. Dům Davidův proto ve své konečné podobě v Kristu znamená mnohem víc, než jenom onen boží dům, který chtěl David postavit. Boží plán byl mnohem velkolepější. On nechtěl jenom stavbu, tak jak řekl Štěpán ve Skutcích, když mluvil o tom, že Bůh nebydlí v domech lidskou rukou postavených, ale jeho vrcholný plán je, že on bude přebývat mezi lidmi ve vlastní osobě, v těle Mesiáše a toho máme možnost mít účast i skrze Ducha Svatého my. Takže evangelium je právě zprávou o tom, že se to v Ježíši, v jeho životě, smrti a vzkříšení všechno stalo. Že to, co bylo zaslíbeno Abrahamovi a Davidovi, a dnes jsme mluvili právě o tom zaslíbení Davidovi, že se to v Ježíši stalo a ve vrcholném vyjádření se to stane tehdy, když Ježíš přijde na tuto zem a nastolí království Boží, to znamená království Davidovo. Když byl vzkříšen Ježíš z mrtvých, tak jak říká Andy Stanley, pastor ze Spojených států, když vám člověk předpoví svou smrt a pak také svoje vzkříšení, které se pak následně stane, pak bychom měli velmi pozorně takovému člověku naslouchat. A to je pravda. Ježíš byl potvrzen vzkříšením
a také i naplněním jeho proroctví, které se naplnilo v zničením chrámu v Jeruzalémě. A to bylo zároveň i potvrzení ustanovení nového chrámu, chrámu jeho těla, ve kterém skrze Ducha Svatého přebývá Bůh. Pokud a mnozí křesťané mají takovou představu, že aby už konečně byl obnoven třetí chrám v Jeruzalémě a ano, existuje institut, který se tím zabývá a připravují plány na stavbu nového chrámu, ale vám chci říct, že třetí chrám nemůže být postaven, protože ten třetí, vrcholný, závěrečný boží chrám, místo přebývání Boha už bylo ustanoveno a to je tělo Mesiáše. To je Pán Ježíš Kristus a skrze Ducha Svatého my, kteří jsme do toho zapojeni. A tak pokud je tady někdo, kdo ještě toto neprožil, kdo neprožíváte přítomnost Ducha Svatého, který vám potvrzuje, že jste součástí tohoto velkolepého Davidova domu, tak je nejvyšší čas, abyste vyznali Ježíše jako Pána a měli možnost stát se toho součástí. Postaňme k modlitbě. Pane, my tě chválíme a vyvyšujeme za tvoji neskonalou dobrotu a moudrost a všemohoucnost, že tvoje plány převyšují ty naše. Když si myslíme, že něco krásného a velkého pro tebe uděláme, tak nám sdělíš, že ty jsi už pro nás udělal všechno. Ty jsi zaopatřil všechno. My ti děkujeme za vše, co jsi zaopatřil skrze kříž, skrze vzkříšení, skrze to, že tvé slovo platí. Že země a nebe pomine, ale tvá slova nepominou. My ti děkujeme, Pane, za to, že ti můžeme plně důvěřovat jako David. Že se můžeme svěřit do tvých rukou. Že můžeme důvěřovat tomu tvému plánu, který ty jsi v našem životě nastolil a který bude mít své vyvrcholení v den tvého slavného příchodu. A my tak na tebe očekáváme a chválíme tvé jméno. Pane, já tě prosím, pomoz každému, kdo tě ještě nepoznal, jako toho, ve kterém se všechny ty cesty spojují a ty jsi vyjádřením toho všeho, co bylo zaslíbeno, tak dej, aby to každý z nás mohl ještě více poznat a vyznat tebe jako Pána, protože vyznáváme i v této chvíli, že Ježíš je Pán. Ježíš je Pán, On je Král a my ti za to děkujeme a chválíme tě. Amen. Amen, ať vás Pán požehná.